Championship. Na třetím místě, the third place, Petr Trnka. Na druhém místě, the second place, Joseba, Iraola, Lanzagorta. A na prvním místě, the first place, Geoffrey, Schatz. To je škoda. Ty vole, podstaňte to. Hej! Jdu hajzlu. Postříkejte ho. Dej mu. Nevím, co to je zač, ale vyskole na bedni. Joe.